Ahoj, já vás zdravím, já jsem Aris a já vás vítám u druhého let's playe ze hry Minecraft. A hrál jsem aj, nevím jestli hodně nebo málo. No, prostě jsem hrál za kamerou, tady jsem zadělal ty jeskyně. A já možná, jo, hraju na Peaceful. Tak, tady jsem si teda zadělal ty jeskyně. Pak jsem to tady trošku skopal. A pak jsem si ještě tady to takhle přesunul do zadějc, protože to bylo tady. Nebo tady, no to já nevím. A tady jsem si ještě natěžil nějaký koule. A dneska asi budeme... Dneska asi půjdeme si do ohradky dát nějaký slepice, aby jsme měli nějaký jídlo. Tak, já si tady vezmu... dřevo. Uděláme tyčky, pár tyček. A uděláme z toho plot. Tak. Jo, já jsem se chvilku zamyslel. Tady to. Kde budou dveře? Tady se budou dveře. Tak. Hop. A dotěžit nějaký dříví. Tak. A co bych vám tak říkal? Jo, a mám nový program na nahrávání DX Story. Sice nejde jakoby střihat, ale přesto můžu natáčet díl než 10 minut, jak třeba u Bandikamu. No. Tady. No, a to by mohlo zatím stačit. Hele, a tady máme zrovna selbku. Tak, vyskáčem. A dojím se. Jednu slepku si dám. To byl nějaký lak. To proměním. Tak, ne. Tady tohle proměním. Tohle. Takhle. Do branku. Tak. A ještě nějaký plot. Jo, a tady jsem si to ještě takhle naznačil. Tak. Další tyčky.
to už nevyzbyde. A stmívá se, což není dobré. Hele, a akorát to vyšlo. Tak já se půjdu hnedka vyspat. Já radši zavřu. Ještě ne. Uf. Možná? Jo. Uf. Doufám, že se nebuknu. Ne, dobrý. No. A teď nám už jen zbývá je tam dovíst ty slepky. Hele, a tady hnedka půl ruce máme. Jo, první semínko. Hnedka na to. A teď jdeme hledat nějaký ty slepky. Třeba tady by mohly být, tady třeba na kopci, tady jsem ještě nebyl. Hele, tamhle jsou nějaký, tady je nějaká. Když. Pojď. Ňouma. Hej. Pojď. Slepico. No tak pojď. Pojď hezky, půjdeš do hrádky. Je. Pojď. Jsi tam taky spadla. Jak já. Pojď. No. Tady hezky. Semka do rohu, pojď. Ne. To zavřu. Ještě skočím, jde blíž. Tak. A teďka šup honem pro další. A budu si vás množit. Nechci moc utíkat. Pořád. A tady byla další, ne? Nějaká. Tady je moc daleko. Hele, vajíčko. Taky by se mohlo hodit. No. Tak asi musíme pro tamtu. Která je... Kde já? Kde je? Já tam jdu. Jo, tady seš. Slepico. Pojď. Slepko. Jen pojď. Co děláš? Pojď. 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 Kam koukáš? Pojď. Pojď.
sem. Hezky dolů. Já to zavřu. Op. Tak a teď ho jdem pryč. Tak a ještě ho. Tak nic. A ještě si tady nějaký semínka natrháme. Obilí. Už máme 4. Tady je semínko. Hele. 6. Dobrý. Stačí. Jen doufám, že neutečou. Nějaký lak třeba. Jo. 2 kameny. A motiku. Zavřu. A tady to taky. A tady to vysadím. Tak. A tady. Tak. A teď myslím, že v nějakým díle, teda v tom prvním díle, jsem udělal cukrovou, jo, tamhle je ta cukrová třtina. Jsem udělal cukrovou třtinu. Tak to si taky vezmu. Tak. A kudy nahoru. Tudy. To je tak hrbolatý, to tady budu muset někdy skopnout. Nebo ne? Nevím. Tady to sadí. A chtěl by tady pumpkin. Nevím. Tak to zase takhle. Ne, to ne. To by bylo toho škoda. A já tady mám ještě nějaký semínka. Tak to zase rozmnožím. Pojď na a na. A už je tu malinkatá slepka. Ukaž jí? No, tak. A bude možná další? No tak žádná. A co budeme teďka dělat? Tak to rozhodně to dřevo si uklidí. No tu cukrovou ne. To taky. A teďka... Co jsem to chtěl? Jo, hlínu. Jo. Jak než se vzpomenu, tak to je ráno. To jsem chtěl. 1, 2, 3, 4. Tak. Hop. Tak. Tam to nejde, jo. Tak to hodíme sem. Tak. Je další. Hop. Nic. Jo, a
ještě by to chtělo natěžit nějakou hlínu. Tady to vytěžím. Nebo tady. Tady to není dost tak vidět. Mám náhradní. Tak, tady to hezky skopneme. Tady máme uhlí. To taky skopneme. Stmívá se. Tak. Tu uhlí se tady uklidím. Nebo bych to okolí mohl trošku zase trošku prosvítit. No, už ne, už je moc pozdě. Tak jo, jen se toto, jen roste slepky. Tady to osvětlíme. Tady to osvětlíme. Ať tu nemáme takovou tomu. A příšeříci by se nám tu nespawnovaly. Tam bych pro tu srpku rozhodně nechtěl jít. A víte proč? Dobrý. Tak, teď si vezmu hlínu. Tady to ještě skopnu dolů, abych tady měl tu jakoby hlínu. Kopnu a postavím. O, to zrovna není kopnu a postavím tohle. Já tady chci tu trávu. Klinťovskou. Tady to ještě. A pak to nevedu trávou. A tady to bude, jo, tak já vás šoupnu sem. Hej. Tam nemůžete jít? Jděte pryč. Ne. To. Ne. To jsem udělal. Pojď. Ne. Tak a zase se přihlásím. A doufám, že tady bude. Jsi tady? Jo? Jsi tady? Radši tě odvedu sem k těm semínkama. Pojď. Pojď sem. No, pojď. Já tak jdu pryč a zase tam přijdu. No. A jde potom, a proč tam to potom nechce jít? Jdi pryč. Ne. Pojď, ven. Tu malo taky, pojď. Jo. Výborně.
Tak to bychom zvládli. A tady to jdu tu trávu jíst. Tady, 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 tady a tady. Tak. Tak. A já vůbec nevím, co budeme dělat. To jsem se měl na začátku dílu promyslet. No, tak už víme, co bychom mohli dělat. Už víme. Půjdeme na Creepera. Creeper, pojď. Pojď. Víš, nebouchej. Umři. Cože nic. Tak to seš teda Creepře. Zlej. Hrozně zlej. Creeper. Já ti takhle dovolím, abys na mě mohli jít a ty mě za to takhle to. Můžu vás rozmnožit? No. Jo, můžu. Takhle se rozmnožíme, no. Zase. Tak. No. A teďka je to. Musím tě šťouchnout. Jak to, že tam nechceš jít? No, vypadej. Běž se s ní rozmnožit. Běž. No, hele. Tady jsou to. A já mám hlad. Nějaký slepici. Nějakou slepku nebo krávu. Nějaká potrava. Tamhle je slepka, to mi moc nepomůže. Ale tak aspoň něco. Víš. Je tu dál něco? Nějaký zvířátko? Není. Krava. Půjdem tam nebo ne? Jo, jdem. No ne, nepůjdem. Ne. Ne. Hele, už nám to vyrostlo. Tady, cukrová. Ok, pokusím, to se tady dám vypalovat a kolik je tady 11. Jako moc to tady není. A koukneme se, kolik kdo tamhle je. Nikdo se tam nespawnul. Nikdo, žádný potvoříčák. No. A tenhle ten díl se asi bude jmenovat Nudný díl. Já tady nevím vůbec, co mám dělat. No. Tak. Tady to uklidím. Na tohle. Tak. A já myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Máme takovej zdroj jídla a slepky. Cukrovou třtinu, obilí a tak.
A já to tady ukončím. Tak, čau.